Ahojky, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady mám zase experiment s mícháním barviček. Míchala jsem si takovouhle krásnou, celkem bych řekla zajímavou cementovou. Asi bych to označila taková zajímavá modrošedá. Určitě se můžete podívat na samostatný videjko, jak jsem barvu míchala. Už by mělo být touhle dobou na YouTube i na Instagramu. V tomhle se tu budou tři nehty v téhle zajímavé modrošedé barvičce a další dva budu zdobit fóliemi. A aby to ladilo, tak některý ten nehet samozřejmě taky dozdobím rovnou tou fólií a budu na to používat foil gel, který má extra lepivý výpotek právě na různý transfer folie nebo i tady ty folie, aby to dobře přilnulo a nedělalo to takové ty hrbolky pod tím topkoutem. Takže jsem si nanesla tenoučkatou vrstvou, vytvrdila jsem jí 10 vteřin, protože to stačí, aby to hezky jakoby zůstalo lepivý pořádně a tu folii jednoduše připlácnu tak, aby to nikde nevyčnívalo a tam, kde už tu folii samozřejmě nechci mít, tak ji odloupnu, odtrhnu, protože tam, kde vlastně není ten gelík, tak tam to vlastně vůbec nebude držet. Až tu folii uplácnu tak, jak potřebuju, aby nikde nevyčnívala, tak to ještě šoupnu do lampy alespoň na půl minutky, protože ta vrstva byla tenká, ale za 10 vteřin se asi vytvrdit nestihla, takže raději to tam vždycky šoupnu ještě jednou, aby to bylo pořádně vytvrzený. Pak si beru plník a tam, kde třeba právě by na volném okraji například ta folie přečnívala, tak je potřeba to zbrousit. Takhle okolo té kůžičky je potřeba to dát trošičku dál od kůžičky, abyste tam mohli ten top coat ještě třeba nanést a nedělalo to neplechu a neodlupovalo se to. Dál si beru top coat a zakončím to jednoduše lesklým top coatem pro dnešek. Další nechtík bude právě celý s folí a já si představuju, že kdybych to dělala na svých reálných nechtech, tak prostě na klasickou modeláž nebo na klasickou bázi si nanesu tenkou vrstvu opět toho foil gelu, vytvrdím to 10 vteřin, jako jsem to dělala na předchozím nechtu, akorát s tím rozdílem, že tedy budu dávat tu folii na celý nehet a snažím se to trošičku vyrovnat, abych to měla hezky tu vrstvu hladkou, hezkou a nedělalo to tam neplechu. Já mám v tomhle velkém balení celkem velké kusy té folie, takže jsem si říkala, že to zkusím dát na celý nehet a přemýšlím, že to zkusím dát i přímo na svoje reálné nehty. Dejte mi vědět, jestli by vás to zajímalo, abych to vyzkoušela, jak to bude držet a prostě jak to bude fungovat během nošení, jestli to vůbec něco vydrží. Každopádně v tomhle setu jsem se rozhodla to zkusit právě alespoň takhle na typech, jak se s tím bude pracovat, jestli to vůbec potom třeba na ty svoje reálné nehty zvládnu nějak napatlat. Takže jsem to připlácla na celý nehet, opatrně jsem odtrhla ten přebytek, protože ono, jak už se to přelepí na ten výpotek lepivý, tak se to odtrhne celkem jakoby snadno tam, kde ten výpotek není, takže to tam nedrží a snadno se to prostě odtrhne. Nejhorší to bude asi nanést u kůžičky, ale já si představuju, že u svých reálných nechtů vezmu nějaký štěteček a tím štětečkem to jakoby odtrhám asi, protože je to fakt jakoby jemňoučký, tak si myslím, že by to mohlo jít. Schválně mi napište do komentářů, jestli jste to někdy takhle na celý nehet zkoušeli a jak jste to vlastně u té kůžičky sundali, tak aby to bylo hezky prostě nanesený jako klasická barva a ne jako právě třeba tak jakoby trhaně, že tam budou vidět ty různý kousky té folie. Každopádně doufám, že to nějak na svůj nehet potom dám, napatlám, protože se mi to fakt líbí a chtěla bych to vyzkoušet hlavně i pro vás, jak to bude třeba držet a nebo nebude právě. Tak volný okraj samozřejmě zbrousit, aby se tam někde měl šanci přichytit top coat. Já už tady vytvrzuju druhý stejný nehet, opět jsem dala dotvrdit tu vrstvu toho foil gelu, protože to tam bylo jenom původně 10 vteřin. V dalším kroku už beru top coat, na své reálné nechty bych na tu folii ještě dala asi primer, aby se mi to tam lépe chytlo, tak jako jsem to dělala v minulém videu, kdy jsem ukazovala jak na vodolepky. Takže když je takhle nějaká folie nebo vodolepka na celém nechtu, raději tam dát nějakou tu lepivou vrstvu, právě ten primer, aby to tam vytvořilo takový ten výpotek, který tam vlastně na té folii není. Další nechtíky budu zdobit nálepkama, takže je důležité sundat výpotek, protože na tom lepivém výpotku z té barvy by určitě nálepky nedržely, takže vždycky sundavat výpotek před nálepkama, já ho sundavám i před vodolepkama, protože si mi s tím pracuje lépe. No a vybrala jsem si tady ty proužky, které mám z AliExpressu, mám ve všech barvách snad, akorát stříbrná mi chybí, ty mám trošku zase jinčí a ty černý si určitě ještě budu objednávat, protože jsem s nima pracovala celkem hodně.
Skvěle držej, dobře se na nich vyrovnává top coat, není to nějak extra tlustý, bych řekla, takže za mě super. Je potřeba to pořádně připlácnout, aby tam pod tím nebyly žádné bublinky vzduchu. A na tom okraji je potřeba nechat trošičku milimetřík od toho volného okraje, aby se tam opět ten okraj zabalil top coatem, protože by to potom dělalo neplechu a ty nálepky by se hned začaly odlupovat a zničila by se samozřejmě celá manikúra. Nebo ne manikúra, manikúra je něco jiného, ale já všeobecně tak nějak říkám upraveným nechtům manikúra. Každopádně by se zničil celý design nechtů, asi lépe řečeno. Nakonec jsem to teda všechno zatopovala a už vám tady dělám ukázku na ruce mojí, na mojí snědý klientce a myslím si, že ten výsledek vypadá celkem fajn. Schválně mi napište do komentářů, jestli tohle mám teda vyzkoušet na své nechty v trošičku jiné podobě, abych udělala zase nový design, abyste viděli něco nového. To samé bych na sebe asi nedělala. Do komentářů mi napište, jak se vám líbí tady ten design, jak se vám líbí barevná kombinace, mně se líbí celkem hodně a přemýšlím, že něco podobného udělám alespoň na nohy. Nohy teďko nemám hotový už dlouho a budu se těšit na vás u dalšího videa, budu ráda za komentář na podporu, stejně tak mě potěší i like a zase se budu těšit příště. Mějte se fajn, ahoj!